Ahoj, doporučili jste nám Bistro 66 Brandýse, tak ho jdeme vyzkoušet, máme pořádnej hlad, tak jdeme zkusit, co nabízejí. Tak jsme tady a jdem to hošnout. Máme tady tortilu a tady máme jalapeños a... Mě to učí. Právo. No, tak to je dobrý. Já mám malou těžkou. No tak ty kalapeňosky jsou super. Jo, dnesně je to párátko. Hovězí tortilka. Dobrý. Nemáš pro... Jo, tak. A kardé spokojené, dnesně je to párátko. To má taky úplně štěma trošku. A hlavně to pečivo domácí, je fakt znát. Tak, to je super. Na to je dobrota. Karamelizovaná cibulka, to je úplně pecka. Cheddar, slanina, karamelizovaná cibulka, polníček a marinovaná zelenina. No lidi, jak to ještě dobrý. Šťavnatý. Brůvka. Dá se dobře. Který si dal barbecue, vy? Tak co? Bys to přehouli. Dílka. A k tomu bagetka. To super. Akorát jsme dojedli Bistro 66 a musím říct, že za prvý strašně milej pán, za druhý pak strašně dobrý. To vám mám zamazanou kameru od křidílek, od mastoty, ale strašně dobrý jídlo. Moc dobře jsme se najedli a dělali. A Jarda vám ukazuje přesně, kde to je. No, tady na Čedej.